Krásný den, zdraví vás Petra. Doufám, že se máte všichni naprosto báječně, nebo alespoň v rámci možností, že se vám daří, že jste zdraví. A já jsem tady byla přivedena ke svým kartičkám. Asi zřejmě mám někomu z vás něco prostřednictvím karet vzkázat. Tak se na to tedy podíváme. Já vůbec netuším, nyní naprosto netuším, co to bude, o čem to bude a komu to bude směřované. Aha. Vidíme. Jinak samozřejmě, tady si teda doložím, já hnedka trošku se tady do toho musím nacítit. Já teda z toho tady naprosto vnímám, že vidím tady, moji milí, dvě linky, dva vzkazy. Já tady vidím, že tady se ukončuje pro někoho z vás nebo vaší osoby to rozhodování se mezi rozumem a srdcem. Jak kdyby tady mezi vámi s tou smrtí, jistým ukončením, možná vyřčením, odstřihnutím se od té vaší osoby, jako došlo k obnovení vaší stability. Mám tady tu královnu pentaklů. Může to být samozřejmě energie zemských znamení, bík, kozoroh, pana, ale já to tady vnímám s tou královnou pentaklů jako ženu stabilní. Vás to tady možná, taková ta nerozhodnost, může být i vaše, že jste jakoby zůstávali možná v něčem, kde už dávno vyprchala ta láska, ale může to i být rozhodování takovéto sáhodlouhé vaší osoby, jestli zůstane v tom nefunkčním, kde je zvyklá, anebo půjde za tou láskou. Já tady vidím, že dvojku mečů mám otočeně, že tady skutečně kouká, možná někdo kouká, já co tady vidím, že tady končí rozhodování se mezi rozumem a tím srdíčkem. Tady dochází s tou smrtí jakoby ke znovuzrození, k obnově té situace, ale jakoby té stabilitě naprosto jinak. To, co zde bylo nestabilní, to tady spadlo. A tady dochází k novým začátkům v lásce, které budou konečně pro vás tady spravedlivé. Kde bude ta spolupráce na tom vztahu, která zde možná dosud nebyla. Samozřejmě, pokud neřešíte vztah, partnerství. Může to být i v rámci zaměstnání nebo v rámci rodiny. Že tady jakoby začne znovu fungovat taková ta pospolitost, jak kdyby i shledání se a skutečně ta spolupráce. Tady ta královna pentaklů se dostává do síly císařovny. Možná právě tím, že jste tady nechali zemřít, spadnout to nestabilní. Samozřejmě je to tady i ta vaše hluboká duševní práce, ta transformace,
kterou jste prošli či procházíte, ale vy tady jdete do nového začátku, naprosto do nového začátku, do naplněného vztahu. A bude to pro vás konečně spravedlivé. To teda tady takto vnímám. Moc hezký, ale jak kdyby jako cítím, že to ještě není všechno. Já si takhle tady posunu ty kartičky. Co tady budeme mít dál? Některým z vás tady odešel císař, skutečně, je tady jakoby rozchod, odchod, anebo vy jste odešli od osoby ve znamení býka, kozoroha, berana, možná lva, střelce. A jak kdyby vám to tady, protože on byl nerozhodný, může tady být, že i vy jste měli více možností, ale více mi to tady jde, že on byl nerozhodný. Vám dát tu lásku a ten cit a vy po ní velmi toužíte. Vy chcete tu naplněnou lásku, opravdu jako ne přetvářku falše. A vy i jako máte ty energie té velekněžky. Vy i jste velmi intuitivní a poznáte, když vás někdo miluje, či je to přetvářka. Tady skutečně bylo to rozhodování. A jak kdyby... Tady se mi chce říct, že vy jste skutečně opustili muže, který je v jiném vztahu, možná i ženatého muže, protože zde nebyl schopen k vám přijít s tou skutečnou nabídkou těch citů, protože tady byl někdo třetí a jeho to tam jakoby drželo, mám tady toho ďábla. Přestože vy jste mu ten svůj plný pohár té lásky tady nabídli. Ale já teda tady z toho vnímám, že tato situace se uzavřela právě proto, že nebyla pro vás spravedlivá. Možná skutečně vy jste zde odešli, ale vy tady jdete do toho nového začátku. Jak kdyby tady z těch tří pohárů budou jenom dva, to tady já teda vnímám. Bude tady třeba velmi málo z vás, koho se to bude týkat. Ale já tady vidím, že pokud máte zadanou osobu, na kterou jste možná déle čekali, i jako by došlo k ukončení, ale stále máte pocit, že to není mezi vámi ukončené, může být skutečně bík, kozoroh, pana. Tak přesto, že je to nyní mezi vámi zastavené, je tady ten poustevník, tak ta situace tady mezi vámi dojde k obnově a vy tady jdete do toho naplněného vztahu. Wow, jo, jakoby opravdu tady vnímám velmi silně, že tady se někdo pro vás rozhodne. Někdo se tady pro vás rozhodl, protože jste ta jeho hvězdička. Samozřejmě muži si otočí. Velmi zde vnímám energii, jak jsem říkala. Bík, kozoroh, pana, beran, lev, střelec, ryba, vodnář. Asi takto jakoby nejvíce.
Tak toto tady cítím jako nejvíce. Samozřejmě, jo, pokud jste se nenašli v tom znamení, stále je to kolektivní výklad, takže záleží, jak s vámi rezonuje. Ale já tady skutečně vidím, že tady vám ubírala sílu situace, která pro vás nebyla spravedlivá, kde vám nebylo dáváno to, co jako jste dávali vy, kde nebylo to spravedlivé, vyrovnané braní a dávání. A jak kdyby vy jste tady tu situaci se rozhodl, tu nerozhodnost té vaší osoby dál nesnášet, nebýt trpělivý, nečekat, tak nechali jste to tady spadnout. I vnímám, že došlo k tomu vašemu odchodu od skutečně možná člověka zadaného v jiném vztahu. A jak kdyby tady právě tím vy jste se dostali do té síly, té císařovny. A máte tady ten nový začátek v lásce. Ale já bych teda tady si troufám říct, že právě s tímhletím císařem, tenže se teda tady vrací a vy teda tady spolu, končí ten trojúhelník, končí a vy tady spolu jdete do naplněného vztahu, do toho, po čem vy toužíte, ale tady k tomu ukončení muselo dojít, aby ty toxické energie, pro mnoho z vás to i může být zásahy někoho dalšího. Nemusí to vyloženě být pouze zadanost té vaší osoby, to může být nepřejícnost rodiny, dětí, takové to ty těžké energie, připoutanosti, závislosti vaší osoby k někomu, něčemu. Ale já teda tady mám pocit, že tohle to tady opravdu končí. Já si ještě teda tady s dovolením doložím, jestli celou tuto linii karet chápu správně. Ale je to moc hezký, nové začátky. Přestože nyní nemusíte být v kontaktu a máte pocit, jako že možná ta situace skutečně tady stagnuje, že se nic neděje. Tak tady opravdu je ten nový začátek. Je tady nový začátek, který vám přinese tu radost, tu hojnost a to vyrovnání. I to naplnění, no, teda, tak tady to je nádherný pozitivní vzkaz a opravdu ten nový začátek v lásce. A konečně jakoby prozáří, rozzáří ten váš den, jak kdyby ta vaše osoba tady našla odvahu. Právě proto, že vy jste si tady dokázala nastavit ty své hranice. A jak kdyby tady dochází k tomu, že pouze s vámi může jakoby dojít toho naplněného vztahu. Takže tady tedy pro mě potvrzení naprosto jasné. Přestože minulé vzkazy vždy mě přitáhlo něco, co bylo velmi takové jako smutné, ukončovací, tak tady skutečně u některých z vás dochází k obnově, ale k obnově na úplně jiné úrovni. Tady padá rozhodnutí osoby, na kterou vy možná jakoby i další dobu čekáte. Pokud vaše osoba čeká na vás, tak vy se zde rozhodujete. Ale tady právě vy tím, že jste se rozhodla pro sebe a vrátila se do té své síly, té císařovny, tak tady, jo, vy jste si nastavila skutečně ty své hranice
A jak kdyby tady padlo z vaší strany to rozhodnutí, že vy tady druhé housle hrát nebudete a odešla jste. To teda tady velmi silně vnímám a teprve toto jakoby přivedlo vaši osobu k tomu rozhodnutí, že chce tady být s vámi, že vy jste skutečně ta osoba, kterou miluje, se kterou cítí tu radost, to naplnění a dochází opravdu k obnově toho vztahu, ale do toho naplnění, opravdu do toho naplnění je tady nový, skutečně ten nový začátek. Krásný, naprosto krásný, úplně taková jiná energie, taková, no opravdu skutečně naplňující, mám z toho velkou radost. Mnohým z vás se budou právě dít i ta znamení, jako potvrzení pro vás, že se tady opravdu něco děje. Důvěřujte tomu, situace se zlepší. A možná odpoutejte se od té minulosti, možná od těch takových křivd nebo od toho, co vás tady spoutávalo, co vám ublížilo. Pokud vy vnímáte tu vaši osobu jako partnera, kterou skutečně chcete mít vedle sebe, tak jako odpoutejte se od toho, co mezi vámi bylo v té minulosti a jste připraveni. Ale teda tady skutečně, no, hojnost, mírumilovné řešení, nevzdávejte to, tady skutečně pro některé z vás to může být jedna z vás, 5, 10. Dochází k obnově vztahu. Dochází k rozhodnutí tady pro vás. Jak kdyby božské načasování a sny, jak kdyby skutečně se tady začaly, kdy už vy možná jste se od toho odpoutali, plnit ty vaše sny, vy se tady shledáváte. Vy tady máte vyslyšenou modlitbu. To je tak krásný, já z toho mám tak hřejivý pocit. Já jsem se tady, nebo bála, já se nebojím, ale měla jsem trošku tak jako stažený to srdíčko. Požehnání, tady vám jde skutečně požehnání. A vidíte to číslo 22. Tady mi to i velmi jako jde, že se tady shledáte, že vy jako se tady, jo, vy se tady takto shledáte, dáte si navzájem, poskytnete si ten plný pohár té lásky, uklidte si, vymeťte všechny ty pavučiny ze srdíčka, z duše, ty křivdy, ať tady zavládne mezi vámi ten mír. Krásný, takový uklidňující. Tady bych řekla, že ač to nebylo lehké, ač to možná dlouho trvalo, tak tady vaše osoba vás skutečně miluje, opravdu miluje, jste pro ní důležitá, důležitý a rozhoduje se tady pro vás, protože bez vás necítí tu radost. Připravte se, opravdu se připravte. A tady před chviličkou bylo, jste připraveni. Takže tady bych i řekla, že už nebudou žádné dlouhé průtahy v té vaší situaci. Přestože možná ještě nyní cítíte ten chaos a konflikt, či mezi vámi byl, tak tady jak kdyby prostě toto celé se tady ukončovalo a ta láska se tady obnovila skutečně do toho naplněného vztahu, ale
muselo tady předtím být ukončeno to, co pro vás nebylo spravedlivé, ale tady je pro vás ten jasný vzkaz. Opravdu asi vás tady nebude třeba tolik, ač bych byla ráda, pokud vy po této osobě toužíte a chcete ji mít ve svém životě. Přesto ty energie tady jsou takové jako velmi silné, jásavé a vyloženě mě to vytáhlo zas od nějaké činnosti, jak to tak bývá. A skutečně tady se obnovuje vztah, o kterém vy možná jste měli i pocit, že jste cítili, že se něco děje, že to jako není možná ještě mezi vámi úplně uzavřené. Opravdu nový začátek a skutečně naplněný vztah, možná i ta rodina. Tady je to moc hezký. No, tak mi je tak dobře, že vám tady můžu někomu snad udělat radost, že se tady určitě máte na co těšit, že teda vám tady ty změny do života jdou. A řekla bych, že to nemusí ani dlouho trvat a ty změny budou velké pro vás. Byla tam příležitost, jak jsem teď otočila balíček. Jo, možná, jak kdybyste skutečně měli vaší osobě dát ještě příležitost, nebo že vás bude žádat o tu šanci, o tu příležitost a tady je ano, ano, úspěch a je to na vás. Ale možná, jak kdyby dělejte kompromisy. Jo, to je i takové to, jak tady bylo. Ať si uklidíte, ať zapomenete, odpoutejte se od těch křivd. Protože tady bych řekla, s tím ďáblem je tady velká, až jako toxická, nezdravá připoutanost. To je i jak kdyby jako k minulosti dávno, která měla být možná už i uzavřena, tak to tady vnímám. Je to nefunkční, dávno to nefunguje a přesto tu vaši osobu nebo i ona sama, on sám se tam drželi až jako tak toxicky. A tím, že vy jste tady opravdu to dokázala, muži, prosím, si to převedou, ač asi mnoho vás zde nebude, ale že jako vy, pokud jste tady byl dlouho v tom očekávání, tak jste tady buď odešel a jinak ten příběh pro vás je stejný, anebo vy právě odcházíte od někoho pro tu svoji lásku. To si prosím otočte, jak to s vámi rezonuje, ale ten příběh tady je zkrátka takový. Někdo se tady rozhoduje, přestože to bylo velmi těžké, náročné, možná i časově, pro tu lásku, pro ten cit. Končí tady to období, kdy rozhodoval rozum a vyhrává tady ta láska, ten nový začátek. Já ty karty ani tady neposkládám, tak abych vám znovu ukázala, jak moc je to tady prostě hezký, ale tady teda skutečně jako ten vzkaz je jasný. Tak. Já jsem vzala na to i tyhle ty duhové karty, protože jsem měla pocit, nevím, intuitivně a měla jsem skutečně jakoby i pocit, že to bude pozitivní výklad. A budu moc doufat, že někomu z vás udělám radost, protože vy skutečně vidíte, to není náhoda. Ty karty prostě tady hovoří naprosto jednoznačně stejný příběh. Takže mám velkou radost za vás.
Budu se teda těšit, pokud mi napíšete, že se vám něco takového děje nebo že to cítíte. No a zkrátka a jednoduše, připravte se tady na ty změny, které možná dlouho očekáváte. Mám z toho obrovskou radost. Moc vám děkuju, že tady se mnou jste. A já teda tady věřím, že kdo je v očekávání této situace, tak že ten vzkaz je tady pro vás a užívejte si to a důvěřujte tomu, protože tady je to teda naprosto krásný a úplně, až jsem z toho taková jako, víte co? Dojata, možná budete plakat, až se to tady stane. Tím dojetím tady možná se stane něco, čemu vy už jste jakoby přestali věřit. No, tak to mám velkou radost. Mějte se krásně a moc na vás budu myslet. A ať to tady přijde co nejdřív, protože vy si to zasloužíte. A užijte si to. Mějte se krásně, ahoj.